Wagner. Spravím seba premiéra, ale všetci mi dajú pokoj. Policajti, sudcovia aj novinári. Dobre nám bude, všetko dostaneš. Moc pýtaj kurvu. Vy, Ondro, ste sa v aktuálnych novinách venovali kauze resocializačného zariadenia. Áno. Vyzliec. Dochádzalo v ňom k znásilneniam? Áno. Opakovane? Áno. Aj k fyzickému násiliu? Áno. Zo strany vedenia ku klientkám? Boli zneužívané a týrané. Ideme na výlet. Zobrali nás na izbu a chápeš, je taký mladý fasa broňu ten minister. Môžem si nahrávať vaše odpovede? Nemôžete. Pán minister, je pravda, že ste mali intimný styk s neplnoletou klientkou resocializačného zariadenia? A povinnosťou polície je vyšetrovať každé podozrenie zo spáchania trestného činu. Napíše, že si šláhla zlatú dávku. Volá, čo si vymyslí. Kurva, ja mám vymysleť! Sme mafiánsky štát a im je všetko jedno, lebo sú svine. Kradnú, klamú a budú aj vraždiť. Poď. Vyzeráme vrah. Premiér, ministri, to nie je politika, čo robia, to je rozkrádačka. Si jediný, kto tu naozaj rozmýšľa. Už stratili kontakt s realitou. Ja nie som verejný funkcionár, nebudem sa vyjadrovať k médiám. Ale táto jazda teraz končí. Sú na konečnej. Soli sa bol nejaký novinár, mal pridrbané otázky. Si nenechám rozjebať vládu! Robu na čo! Si nerieš toho novinára! Nemám na neho nič, proste. Nič hovoril, nič. Wagner je ich človek, Ondra. O všetko sa starám, len aby každý dostal nažrať. A 100% sa o niečo pokúsi. Tak bacha. O jebem! O jebem! Haló? Jdete si takhle po svých, když tu holka, se kterou jste neplánovali víc než jednu fajn noc, načůrá na plastovou tyčinku a je to tu. Budete fotr. Vítejte v mém světě. Ve světě plném utrpení a bolesti. Ten rodič, který nosí domů mít peněz, ten prostě jednoduše zůstane doma s dítětem. Ty máš skvělou práci, já chci psát román a když zůstanu doma s dítětem, tak na to budu mít čas. Ale nebudeme si hrát na rodinu. Bude to čistě racionální sdílení společného prostoru ve věci zajištění základních životních potřeb malého jedince. Rodíme! Já budu babka. Malej golman na cestě, hezky přesilovka. Látkový plen, oblečení, bodíčka, tepláčky bereš od zhora zleva, ano. Odstříkaný mlíko, rozmrazíš, ohřeješ na 37 stupňů. Dáš mu to v 9, ve 12, ve 3 a tak dál, každý 3 hodiny. Čekáme spoustu legrace. Mě ani vás, pane, chtělo ani fík. Nechtělo, baby. Příště by si k tomu mohl zvládnout ještě nádobí a pračku. Vůbec nevíš, co to znamená. Nejíš, nespíš, nežiješ. Chce to změnit přístup. Najdeme tvojí mámě chlapa. Čeňku. To byl tvůj plán, aby si našla chlapa, aby jsi se na nás mohl vykašlat. Prosím. Tvůj fotr teď zbalí tvojí mámu a ty mu to musíš pomoct. No nic, musíme jet. Čeká nás brokolicový pyré s treskou. Yummy! Bestseller. Přesně. Vy lidi ve svém světě žijete neustálým vyměňováním. Každý den vyměňujete. Papírky za jídlo, papírky za věci, za všechno. A někdy mám pocit, že je vyměňujete i sami za sebe.
myslíš, že Dáša bude nadšená, že jsi spořídil psa? Kdo je tvůj nejlepší kamarád? Kdo? Ten pes? Musím běžet po cestě, protože každá cesta musí někam vést. A pokud je proběhnu všechny, tak určitě natrefím na tu, která vede domů. Protože to nevzdám, a tak to je. Doletím ke hvězdám, až kam to jde. Ať vítr bouře proti nám, tíhu nesem každej sám. Nikdy to nevzdám, a tak to je. Že je někdo malý, ještě neznamená, že se nemůže stát hrdinou. Ahoj! Ty šou tady, že jsem byla pobobkovaná strachy. To není pravda! Byla pobobkovaná! Já vám ukážu! Je tak statečná, jako její táta. Jenže ona není táta. Děti se žere. Takové hrdinství ale může být pěkně nebezpečné. Co to bylo? I tam, kde byste to nečekali, tohle je nebe. Můžete potkat dobrodružství. Já s tou snad umřu. Klidně podruhé. A opravdové kamarády. Pst! Pražda! Ty koktáš? To trochu. Kdo vlastně vůbec stá? Bělobřich. Šupy to. Těší mě. Drž se ode mě co nejdál, jo? Odmítám, aby za mnou i po smrti slídila liška. Máte to hned vedle sebe? To jste pošli společně, co? Prosím, že vypadá zle, že jo? Vítejte v Lunaparku! Jsi největší ostuda všech lišek. Přátelice se žrádlem. S ním fakt kamarádi? To jsi teda krute. Paráda, co? Proč na všechno šaháš? Protože nesnáším lišky. Myši patří do nebe. A při příštích promítání na shledanou. Velké animované dobrodružství pro celou rodinu v kinech od 7. října. Trháte, vole, řetězí, kurva, poslední den do piče. Proč tady trháte řetězí poslední den? Z dolu Paskov na Frýdeckom Místecku dnes ráno naposledy vyfárali horníci. Těžba černého uhlí tam končí po více než 50 letech. Dneska to stalo za prd. Jste připraven? 8 minus 2 minus plus 5 je 12. A zase 1 plus 8 minus 2 plus 5 plus 2 je toto. A nebo se to dá dělat, samozřejmě, elegantněji. Zkusíme tu angličtinu? No, I think... se na to vyseru na nějaké IT. Že to vlastně otevřeš, tak... Do pití, já mám tu chybu, kurva. Jsi nervák. Víš, to musíš pět v klidu. Na patrán,
se nechali zastřelit, protože jsem kurva byl 25 roku na šachtě a už se na nic nehodím, kurva. Možná tady budu jednou pracovat. Yes. Přeju ti to. Kdo se první slíkne, odstartuje boj proti krizi. Ale ne sám doma. Ne sám doma, na veřejnosti a mezi lidma. Musí vydržet minutu nahy a nesmí se skrývat, ne? A nahraje se na mobil a pošle to dalšímu. A ten se musí hned slíknout tak. Ať je, kde je. A kdo to poruší, jak je sráč. Ale fakt sráč. Bože, to je kravina. Je to dobrý. Je to skvělý. Ha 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 ha